Přes den spí, v noci zlobí. Copak se to dostalo do naší záchranné stanice tentokrát? Častý spolubydlící v našich domech, na půdách a ve stodolách. Někdy pomáhá s chytáním myší a potkanů a jindy nás pěkně pozlobí. Dnešní příběh ze záchranné stanice je o kuně Barunce. Doma máme kun hned několik, často je prozradí pouze jejich noční řádění, hlavně hlasité hrabání a vřeštění, když se perou. Přes den po nich najdeme vyšlapané cestičky pod keři a podél domu, rozhrabanou zahrádku a typická hovínka s peckami na viditelných nebo vyvýšených místech. Z našich aut si dělá spižírnu a ukládá zde svoje nejcennější poklady. Našli jsme tu třeba i chleba, ale nejčastěji najdeme ulovené ptáky. Jinak je to celkem slušný soused. Pokud kunu ale budeme chtít vidět, budeme potřebovat jednoduchého pomocníka. Fotopast. Zachytí v noci jakýkoliv pohyb a my si tak můžeme prohlédnout, jak náš soused vypadá. Tahle naše sousedka dostala jméno Šustilka. Je to kuna skalní. V lese můžeme ale vidět i jinou kunu. Kunu lesní. Do záchranné stanice se moc nedostávají, ale my jsme jedny sourozence přijali zrovna nedávno. Byly objeveny v poraženém stromě. Dostali jméno Romeo a Julie. Nikdy si na nás moc nezvykli a postupem času hodně zdivočili. Mohli se tady vypustit zpět do přírody ve spolupráci se záchrannou stanicí hlavního města Prahy, za což jim moc děkujeme. Zpět ale k naší Barunce. Lidé ji našli při rekonstrukci chaty v podbití stropu. Byla ještě úplně malinkatá a slepá. Zželelo se jim toho tvorečka a donesli ji do záchranné stanice. No a my se o ní teď musíme postarat. Takové miminko potřebuje hlavně 4 věci. Mléko, teplo, spánek a dobře se vyprázdnit. To jsou její jediné starosti. První přijde na řadu mléko. Používáme speciální mléko pro štěňata a míchá se do horké vody, která ale zase nesmí být moc horká. Raději si to změříme teploměrem. Dodržíme správný poměr vody a mléka. Na jednu odměrku mléka dáme 20 ml vody. Mléko pak musíme dobře rozmíchat, aby nezůstaly hrudky. Pokud máme mléko z lednice, nejprve je nutné ho zahřát, aby mělo příjemnou tělesnou teplotu. Běžně je začátek krmení u savců problém a u kuny to platí dvojnásob. Bez maminčina cecíku vůbec nechce pít, a tak jsme přišli na jeden fígl. Když se totiž mláďatům dá mléko ke kořenu jazyka a pod jazyk, automaticky začnou polikat. Ono popravdě jim asi nic moc jiného nezbyde. Ale důležité je, že ochutnají, že můžou dostat mléko, i když necítí pach mámy. Další, strašně důležitý krok je masáž bříška. Bez toho se nedokáže vyprázdnit. Takže masírujeme, dokud se nevyčůrá i nevykadí. Bobečky jsou díky mléku jen takové béžové kuličky, bez zápachu a tak je to správně. Maminka by asi byla lepší, ale když tu není, spokojí se s náručí mámy náhradní. Nějaká lampička, tělesné teplo prostě nenahradí, ale i takhle malá kuna to snadno pozná. V náručí tak zase na pár hodin usíná. Dny ubíhají a z naší Barunky se stává hotová dračice. Jakmile se vzbudí, dožaduje se jídla hlasitým pištěním. Většinou baští tak po 3 hodinách, přes den, v noci po 6. Každé ráno také probíhá kontrolní vážení, abychom zjistili, jestli krmíme správně a jestli je vše v pořádku. A protože už přijala novou maminku, opět se jí vrátil sací reflex. Mléko ze stříkačky dokáže bez problémů tahat sama.
je radost sledovat, jak ji chutná. Opět následuje důsledná masáž bříška a usínání, jak jinak než u mámy. Mezitím, co Barča spí, musíme jí každý den vyčistit pelíšek. Takže probíhá jemná dezinfekce boxu, nová podložka. V tomto případě se krásně hodí přebalovací podložka pro děti. Přebalovací pro kuny jsme bohužel nesehnali. Teplo v pelíšku zařídí keramická lampička, ale musíme dobře hlídat, aby nedošlo k přehřátí. Doplníme tedy teploměrem a hlídáme optimální teplotu. Teď je tam lehce přes 30 stupňů a Barča si podle potřeby může odlézt od lampičky pryč. Usínání v bedínce pod lampou není tak snadné jako v náručí mámy a chvíli nám to trvá. Bohužel, Barčo, ale nemáme na starosti jen tebe, takže to musíš zvládnout. Na pár minut se unaví a uvelebí pod plínou a může pokračovat ve svém náročném odpočinku. Venku nám pomalu přichází jaro a chodíme se trošku vyvětrat. Nožičky má ještě slabé a ze všeho toho lezení kuně pěkně vyhládne. Barča už je velká kuna a tak nepije ze stříkačky, ale už z lahvičky. Dávka mléka se od začátku zdvojnásobila. Všimli jsme si, že Barunce začaly mokvat a trošku hnisat oči a museli jsme je čistit. Po chvíli jsme pochopili důvod. Barča se na nás nejdřív jedním očkem a pak i druhým krásně podívala. Odteď to byla roztomilost sama. Úplně člověk zapomene na to, jaká je to ve skutečnosti šelma. Co vyplení, kde jaký kurník, překouše kabely v autě nebo zničí na půdě izolaci. To je teď ale jedno. Teď to je prostě naše Barunka. Někdy se vyskytnou i problémy. Mléko není asi úplně ideální a objeví se nadýmání a průjem. Tentokrát se nám to podařilo vyřešit pomocí lidských preparátů. Jindy bývají problémy i horší a nesmí se to podcenit. Já vím, že tohle mazlení není ideální a teoreticky by se na nás neměla zvykat. Ale co pak to jde? Vždyť potřebuje nějaký kontakt a my už jsme počítali s tím, že u nás Barča bude muset zůstat. Takhle malé mládě je prostě těžké neochočit a nevzvyknout si ho na sebe. Ochočená kuna by asi dělala velké škody a hlavně nechala by se i hned chytit nebo ulovit a to si nějak nechceme představovat. Z malého nemotory se rychle stává slušný běžec. Každý den potřebuje mnoho pohybu a našeho času. Chce si hrát a prozkoumávat svět. Hlavně ale potřebuje společnost a někoho, kdo ji bude chránit. Ví, že je moc zranitelná a tak se od nás nehne ani na krok. Začali jsme provádět ale i další procházky. Výpravy za sběrem hub Barče moc smysl dávaly, ale byla to zábava. Na procházce se vždy hodí i nějaká ta svačinka, kromě různých konzerv, paštik a granulí, měla ráda hlavně tvarohové dobroty. Samozřejmě čím dražší, tím lepší. A zjistili jsme, že originál z posázaví se prostě nedá nahradit. A tak jsme chodili a chodili, procházky se prodlužovaly a Barča se vydatně učila i lézt po stromech. Někdy jsme ji dokonce nemohli dostat dolů, jindy jsme ji chytali, když se s ní odloupla kůra a padala dolů. Aby na to všechno měla dost síly, každé ráno jsme společně snídali. Pomalu ale přicházelo období, kdy už se nepotřebovala učit běhat po lese, ale chtěla se učit lovit. A první po ruce jsme byli my. Občas to schytala kanička od mikiny, občas naše ruce. Vždycky nám něco ukradla a pak utekla. Nejlepší kořistí a uhlavní nepřítel bylo ale pírko.
které, když ucítila, byla jak pominutá. Ty instinkty tam prostě byly, i když ptáka jako potravu nikdy neměla. Někdy bylo na hraní venku moc teplo a tak trávila odpoledne v bazénu. Jindy pečovala o pleť pomocí peelingu. Když Barča dospěla, byly naše procházky už dost jiné. Byla strašně opatrná, lekavá a chtěla spíš přes den spát a řádit v noci. My jsme jí ale nemohli nechat se volně potulovat v blízkosti našich ptáků a v přírodě by jí čekal kvůli ochočení jen krátký život. Už máme 5 let a ona chce pouze svoje stabilní místo. Už nechce ani nikam k nám domů jako dřív, potřebuje mít prostě svůj klid. A návštěvy probíhají pouze ve voliéře. Přesto nás ale každý den vítá nadšeným olizováním rukou i celého obličeje. I když je na ní vidět, že život ve voliéře pro ní není to pravé, na svobodě by byl jejím úhlavním nepřítelem člověk, protože se mu naučila moc důvěřovat. Je to pro nás ale dilema, které asi nemá řešení, a proto je někdy takový úspěch v záchranné stanici trochu hořkým vítězstvím. Běžně mají lidé pocit, že je dobré takto pomáhat všem zvířatům. Ale ve skutečnosti mít rád zvířata znamená spíše jen tiše pozorovat, učit se a nechat žít.